Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1646 Hostýn ze směru Frenštát pod Radhoštěm, pravidelný příjezd 19 hodin 1 minutu, přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd do 19 hodin 3 minuty. Osobní vlak číslo 3923 ze směru Kojetín, pravidelný příjezd 18 hodin 57 minut, přijede k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd do 19 hodin 25 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 13228 ze směru Rožnov pod Radhoštěm, přijede ke třetímu nástupišti. Vlak zde jistě končí. K nástupišti číslo 2 přijel spěšný vlak číslo 1646 Hostýn, pravidelný odjezd 19 hodin 3 minuty. Spěšný vlak číslo 1646 ve směru Brno hlavní nádraží stojí u druhého nástupiště. Pravidelný odjezd 19 hodin 3 minuty. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku číslo 120 Hradčany, který přijede 19 hodin 11 minut ke třetímu nástupišti. Mezistátní vlak číslo 120 Hradčany ze směru Žilina, pravidelný příjezd do 19 hodin 11 minut přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd do 19 hodin 12 minut. Osobní vlak číslo 3923 ze směru Kojetín, pravidelný příjezd 18 hodin 57 minut, přijede k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd do 19 hodin 25 minut. Vážení cestující, mezistátní expres číslo 120 Hradčany ze směru Žilina, pravidelný příjezd 19 hodin 11 minut, přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 12 minut. Osobní vlak číslo 3109 ve směru Ostrava hlavní nádraží stojí u druhého nástupiště. Pravidelný odjezd 19 hodin 25 minut. Osobní vlak číslo 3923 ve směru Rožnov pod Radhoštěm stojí u prvního nástupiště. Pravidelný odjezd 19 hodin 25 minut. Stanice Valašské Meziříčí, ke třetímu nástupišti přijel mezistátní expres číslo 120 ze směru Žilina, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte na druhé nástupiště do osobního vlaku číslo 3109 směr Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný odjezd do 19 hodin 25 minut. Přestupujte na první nástupiště do osobního vlaku číslo 3923 ve směru Rožnov pod Radhoštěm. Pravidelný odjezd do 19 hodin 25 minut. Vážení cestující, upozorňujeme vás na to, informačního systému Pragmatro. Informační zařízení Pragmatro je mimo provoz. Žádáme vás o zvýšenou pozornost při hlášení staniční